Minule se vám líbilo, že šikanuju učitelku. No ona to nakonec úplně totálně nezvládla a musela odejít ze školy. No jo, ale teďko tam přišel nový učitel a ten vypadá, že bude docela daleko těžší na to, abych ho vyhodil ze školy. Tak jdem se to vrhnout. Máme tady zase krásně nový den ve škole a já jsem na to extrémně zvědavý, protože čušte na to, lidi, máme tady seržanta Jugheada. Tohodle seržanta musíme dneska vyhodit ze školy, protože... Jinak vyhodí nás. By the way, od minula, já jsem úplně totálně zapomněl vám vlastně říct, od minula jsem zjistil jednu krásnou takovou novinku. A to, že vy nejenže můžete klikat, házet na různý určitý věci, ale vy dokonce můžete... Počkej, proč to teďko vlastně ve finále nefunguje? Jo, už to funguje, počkej, co se to teďko tady děje, najednou zničil nic? Přišla stará učitelka. Co tady dělá ona? Můžete mi to vysvětlit? Od minula jsem prostě zjistil, že vy nemusíte klikat. Vám stačí, když budete klikat na klávesnici Q, dvojité V a E. A tím, že budete klikat tyhle ty mánět klávesy, tak si všimněte, že to všechno jede daleko rychlejc. A máme tady zase nějakou novou událost. Počkej, říkám, že se zmenší, kámo. A, jemu narostly křídla! A odletěl. Okej, okay. Ale myslím si lidi, že dneska to bude extrémně zajímavý, protože ty kráso, jako jestli tohodle učitele dokážeme vyprovodit ze školy, protože odejde si a nazdar, tak to bude ten největší úspěch. Takže pokud byste lidi chtěli další pokračování z této hry, kde bych teda zkusil vyhodit zase dalšího učitele, teda doufám, že to nebude nějaký pořádný ďábel. Osobně jsem docela dost zvědavý, jako jaký další učitel by mi tady samozřejmě potom dali, no uvidíme. Tak prostě lidi hoďte like, chápem se, když tak mi napište i do komentářů, jak se vám ta hra furt stále líbí. Mrkněte se, když tak samozřejmě na můj merch, máte v popisku videjka, anebo se mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow. A samozřejmě, pokud ještě neodebíráte tento kanál, tak hoďte odběr. Spousta z vás, co koukáte na ty videjka, tak nemáte odběr. Já to vím, mám to ve statistikách, takže hoďte ho tam. Ale takže tak já se jdu rovnou kouknu lidi na upgrady, kolik vlastně my ve finále teď potřebujeme. Koukám, že potřebujeme 4700, tady potřebujeme dalšího peta. Hele, 2300 a pak 4700. Dobře, 2300, že já... Dobrý, už mám teda dostatek, tak pojďme koupit novýho peta a tím novým petem je takovejhle, ty kráso, netopír a už teda dáváme za jeden klik 27, což je docela jako dobrý číslo. No dobře, pojďme tady teda šikanovat tohohle netopíra a teď teda zase něco učitel udělá a... OK, tak to bych třeba nečekal, že teda učitel umře, a tak když umřel, no tak já s tím už jako rád jako nic neudělám. No nic, já jdu teďko lidi samozřejmě teďko tady klikat prostě všechny možný ty klávesy a... Prosím, co to jako má být? Proč sakra tady jednou začal tancovat, bože? No dobrá, tak pojďme teda pokračovat dál, prostě zase tady budu klikat, co to jde, aby jsme přišli na úplně kompletně všechny tyhle ty animačky. Co tady bude dál? Já. Dobré, to už jsme měli, takže to můžeme skipnout, to mě teda moc jako nezajímá. A zároveň teda musím našetřit nějaký těch 4700, počkej, co bude teďko? A už zase, kámo, vážně tady máme furt neustále bouřku, to je trošku divný, ne? No ale teďko se zase něco děje, počkej, co je? Co to bylo? Kdo ho sakra vysal? Nevím, jestli nějaký řídil nevysal, jakože kámo, prostě nezvládáš to, tak prostě pojď, půjdeš prostě jako do jiný třídy, nebo já jako nevím, jak si, co si pod tím mám jako představit. A, zase tady máme bouřku, kámo. To je trošku divný, ne? Mít 4 bouřky vlastně za sebou, no vlastně 5 už, když tady vlastně jako blbě řeknu, že jo. No tak, co máme vlastně teďko? Zase tady máme diskotéku, ta už mě se korádně nezajímá. A to mi neříkej, že tady máme prostě furt neustále takhle málo těch kacen, který jsme jako v podstatě už dávno jako měli. To mi nepovídej, počkej, hele, kámo, upgrade, tak co vezmeme? Vezmeme si tentokrát želé dort a tenhle ten želé dort máme teda mu teďko místo toho počítače. OK, to je fakt jako dost divný, že v podstatě házíte balonky plný vody, házíte na želé. Takže vlastně teoreticky, kdyby se to vlastně dostalo na to želé, tak to želé by se mělo dávno rozpustit, ale... No, nebudem to řešit, radši asi, že jo. Zatím teda ne, že ne, ale je to teda celkem jako pohodička dneska, jako zatím žádný jako nic těžkého tu nemáme. A počkej, co se stane tentokrát, změní se zase nebo bude úplně něco jiné? Prosím. Kámo, on se zmenšil jako ona, jako ta učitelka, že jo? Dobrý, jo, tak to bych třeba teď bez legace nečekal. No nic, potřebujeme teda teďko v tuhle tu chvíli teda 4000 se... Co? Prosím, vážně přiletěl pták a pokadil ho, dobrý. Potřebujeme 4700 na to, abychom teda mohli samozřejmě pokračovat dál, abychom mohli koupit nějaký upgrade.
Zase z diskotéka, bože. Ale ne, že ne, ale tím jako v podstatě, že dostáváme 31 za každý hození, tak to je krásně jednoduše. Co se sakra děje? OK, chudák učitel v tomhle případě teda. Ale už mám přes 5000 a počkej, já teda naklikám teda samozřejmě nějaký tyhle tlačítka. Co to? On má svýho vlastního dvojníka? Co to je? Bože! Ale ok, počkej, pojďme teda koupit nějaký další upgrade. Pojďme koupit konečně novou zbraň, kterou teda budou evidentně muffiny. Takže dobře, jdeme teda házet muffiny na našeho učitele. Pojď, kámo. A dostanem za to 36, kámo. Let's go, kámo, parádička. Házíme teda tentokrát muffiny a já doufám, že teda ho to dostatečně naštve. Hele, už to asi můžeme skipovat. Můžeme se vlastně teďko podívat, kolik teda potřebujeme další jako hodnoty. Na nějakého malého robotka potřebujeme 8,5 tisíce. Pak tady máme za 4700 znova na peta a to bude nějaký had. A pak na zbraň, nevím, jestli to je talíř, ale 8,5 tisíce, což už je docela jako reálně dost, ale věřím tomu, že to nějak zvládnem, protože zase ta učitelka, to už jsme měli, bože, má ta učitelka se sem pořád zpět, to je fakt divný. No nic, já ale našetřím teda těch 4 tisíce, co? Prosím. Chudák. Sakra, se to musel být velký chudák, jak hovado. Si vemte, že by vedle vás prostě fakt vybouchla jako nějaká bomba. Již má zase tady zkouška, kámo. Tady ten učitel opravdu má evidentně hrozně rád prostě tancování. Dobře, máme tady teda evidentně zase další animačku, že má, tu jsme zase měli, to už mě nezajímá, že tady vypnou pojistky, ale ne, že ne. Nemáme ještě ani polovinu udělanou, jo, si všimněte na toho měřáku, nejsme ještě ani v polovině a už se nám tady extrémně opakujou všechny ty animace. Je možný, že tenhle ten učitel má daleko méně těch animací, kdy my ho vlastně můžeme takhle naštvat? Já nevím, jako je to možný, já nevím. Ale počkej, já jsem na tohoto teda vůbec teďko nekoukal, ale my už máme 7000 pointů, takže já jdu teda za těch 4700 koupit právě nějakýho toho hada, kámo, pěkný had. To jsou fakt divný zvuky za toho hada, ale OK, máme teda hada tady, takže já jsem spokojený. Teďko jenom teda mě stačí teda našetřit třeba přes nějakých těch 8000 a vlastně můžeme koupit nějaký toho robota, anebo můžeme koupit nějakou tu novou zbraň, kterou budeme tady zase neustále teda po něm házet, jo, tak uvidíme. Ježišmarja, co to tady je? Kámo, to je nějaká nová anima... Vážně ho chytla nějaká oliheň. Prej, to Kraken se to jmenuje. Vážně tady přišel Kraken a Kraken si ho stáhnul prostě ven. To je... Ne, že ne, ale docela hodně na pěst, teda jo, ne, že ne. No, hele, máme 8,5 tisíce, už můžu koupit teda toho robotka, takže ukaž mi robotka, kam to je divnej. Co to je za zvuk? Ježiš, to jsou divný zvuky, kámo. No ne, že ne, ale... Robotek je fakt jako momentálně teda jako dost divnej, no. Budeme pokračovat zase dál, potřebuji teda kolik? 8,5 tisíce zase stále, to budou teda ty talíře, a pak 8,5 tisíce na nějakýho krabíka. Tak si myslím, že by to nemělo být určitě nějaký problém, ale nějak to teda budu muset teda samozřejmě našetřit. Už jsme skoro na těch 8,5 tisících, takže jako fakt jako parádička, jsem mega spokojený, že už máme teda jako tolikhle peněz, nebo peněz no, těch klikanců, kámo. Já jsem si teď všiml, že 14,5 tisíce. Prostě až budeme mít 14,5 tisíce, tak si můžeme koupit hovno. Ježišmarja, vážně? Kámo, koho to napadne? Nicméně, pojďme vzít ten talíř. Za 14,5 tisíce potom bude prak, dobře. Pojďme vzít talíř. OK, tak toto už je daleko možná lepší. Bude, všimněte si, dáváme teďko 56 za jedno vlastně kliknutí, takže... To už je opravdu jako daleko, daleko víc, to opravdu jako bez jaké se čumím, že už mám takovýhle hodnoty. To pak potom ty hvězdičky, nebo no, prostě jako ty pointy, jedou jak hovado, hele, novýho něco máme! Chudák. Jako bez hrace, jo, jsou tady opravdu zajímavý animačky a já doufám, že jako získáme úplně kompletně všechny, když teďko teda se opakuje úplně jedna ta sama, ale to se dá už jako reálně dělat jinýho. Za chvilku budu mít zároveň teda zase znovu 8,5 tisíce, takže úplně totálně na pohodu budeme moci koupit zase novou věc a to by měl být teda právě nějaký ten krabík, takže rovnou to teda jako schválně vyzkoušíme, hele, pojď peta, 8,5 tisíce, krabíka máme.
OK, ten krab je dost divnej, ne že ne, nedělá moc hezký zvuky. Ale můžete si zároveň teda jako všimnout, že na našem měřáku naštvanosti jsme už docela jako dost daleko. Už jsme rovnou za polovinou, si všimněte. Já bych řekl, že už se pomalu a jistě dostáváme do poslední třetiny, takže si myslím, že za chviličku on tak zvysoká se naštve, že prostě bude rád, že bude moci utéct z téhletý školy. Já vám to prostě říkám. Kámo, už mám skoro 14,5 tisíce, nebo teda nevím, jestli to je 14,5. Jo, 14,5. Kámo, kupuju to. Let's go, kámo. Proč to je sakra tohle? Co to je za zvuky? Jako vážně? Proč je tady takováhle kravina? Proč to prostě prdí? Proč já zároveň teda třeba nemůžu i jako házet, jo? Ne, že ne, to by byla možná jako větší strana, kdybych teda mohl tyhle ty hovínka prostě tady házet na učitele. To by se naštval na 200% každej. Už jsme opravdu skoro až na konci, fakt nám jako chybí už opravdu kousek na to, aby jsme teda mohli momentálně teda jako jít do dalšího učitele, ale... Jo, furt tam ještě trošku jako zbývá, musím to furt dostat jako klikem jak magor, anebo teďko samozřejmě koupíme nějaký upgrade novej. Díky těm pár upgradeům jsem si získal právě zase další jakoby velký počet, kam můžu koupit slona, anebo ne, já si říkám, radši koupím tady teda ten prak a schválně. Kámo, my můžeme házet kamení, cool. No, všimněte si, my teďko dostáváme 81 pointů za jedno kliknutí, což je dost dobrý, protože si všimněte jako, že ty peníze, nebo ty pointy, jedou teďko jak hovado rychle. No ale ne, že ne, můžete si i teda všimnout toho měřáku té naštvanosti, že nahoře už skoro máme komplet všechno hotový a už za chviličku učitel teda poběží pryč. Já bych ještě dneska teda chtěl samozřejmě koupit toho slona teda v té kleci, což já fakt to doufám, že na něj dokážu ještě jako našetřit. Počkej, teď mám teda 14,5 tisíce, takže by to teda mělo fungovat, takže pojďme koupit peta. 14,5 tisíce, kámo, mám slona a ukáž. Můžete mi vysvětlit, proč tady máme sakra slona v kleci, to je opravdu divný. By the way, ale všimněte si, že myslím si, že už poslední jedno naštvání a učitel zdrhne. Jdem na to. Yes! Yes, kámo, podařilo se mi to! Ale teďko se trošku bojím toho, kdo teda nastoupí za něj. Protože, sakra, měli jsme tady seržanta. Kdo může být horší, kámo, než vojenský nějaký učitel? Jdem na to. Kdo to sakra bude, kámo? Prosím, ukáž mi ho. Ukáž ho. Profesor Bumfluf? Co to je za týpka, bože? Já jsem si bez legrace myslel, jestli náhodou nepřijde fakt jako nějaký týpek, prostě jako já nevím, s obuškem nebo co takovýho, ale ne, on přišel prostě takovýhle týpek, který vypadá jako Einstein. No, ne, že ne, ale myslím si, že tohohle týpka se mi podaří si smlsnout daleko jednodušeji než seržanta. Tak či tak, ale tady bych to dneska ukončil. Pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like. Jestli chcete další pokračování, tak mi to napište do komentářů, anebo ten like teda samozřejmě můžete taky hodit takhle, nebo můžete sdílet i videjko a uvidíme se, když tak někdy příště. Tak zatím, čus.